Naše krajina není v dobrém stavu. Sucho, eroze nebo povodně ji dnes zasahují mnohem více než kdy v minulosti. Proto chceme krajině vrátit její původní funkci a rozmanitost. Problémy v krajině nezmizí ze dne na den, ale pomocí malých dílčích opatření dokážeme zlepšit její stav. Tak by se daly shrnout myšlenky projektu Zdravá krajina. Projekt Zdravá krajina je projekt, který již Plzeňský kraj podporuje a vlastně zřizuje několik let. Je to právě to, abychom se chovali k životnímu prostředí a k té krajině okolo nás zodpovědně, a je to věc, do které se mohou zapojit obce, organizace i vlastně my běžní občané, a je to vlastně na podporu to, aby naše krajina okolo nás byla zdravá i pro ty budoucí generace. My ho rozvíjíme již 3 roky, v podstatě spočívá v tom, že jsme detailně zmapovali celé území Plzeňského kraje. Vydefinovali jsme si zhruba 20 prioritních oblastí, kde bychom krajinu chtěli adaptovat, upravit, tak, aby byla lépe přizpůsobena na ty změny klimatu, které nás v budoucnosti čekají. V podstatě to znamená vyšší druhovost lesů, větší zamokření, můžeme budovat různé remízky, aleje, cesty, ale primárně se zaměřujeme teda na zadržování vody v krajině. Tento projekt je výjimečný zejména tím, že to není pouze iniciativa kraje, ale mohou se do něj zapojit obce, jednotliví občané, firmy i organizace. Projekt Zdravá krajina se nám rozrostl do veliké šíře, má několik důležitých složek. Jedna část je adaptační strategie zadržení vody v krajině, na kterou navazují územní studie krajiny, které navrhují konkrétní opatření v jednotlivých povodích 4. řádu, kde se řeší, jak zadržet vodu, jak zlepšit biodiverzitu, jak zlepšit prostupnost krajiny. To je ta jedna velká část. Pak máme druhou část, která je implementační, respektive tam se snažíme nastavit spolupráci mezi státními podniky, státními organizacemi, aby se podpořila realizace těch opatření z těch studií. Další zásadní částí projektu jsou také webové stránky a sociální sítě, na kterých je veřejnost informována o stavu a průběhu projektu a také o tom, jak je možné se do projektu zapojit. Pokud vám tedy není osud naší krajiny lhostejný, základní informace najdete na stránkách zdravakrajina.pk.cz, kde najdete i příklady dobré praxe.